Pane starosto, představuji vám snoubence pana Jana Kratejla a paní Moniku Kratejlovou, kteří dnes předstupují před městský úřad městci Králové, aby spolu uzavřeli manželství. Podle jejich souhlasného prohlášení nejsou známy okolnosti vylučující uzavření manželství, navzájem znají svůj zdravotní stav a zvážili úpravu budoucích majetkových vztahů, uspořádání budoucího bydlení a hmotné zajištění rodiny po uzavření manželství. Snoubenci se dohodli, že budou užívat společné příjmení Kratejlovi. Současně vám, pane starosto, představuji přítomné svědky tohoto slavnostního aktu paní Vlastu Cínovou a pana Ernesta Cínu. Jménem snoubenců vás, pane starosto, žádám, abyste jako představitel orgánu státní moci přijal jejich souhlas k uzavření manželství tak, jak to předepisuje zákon o rodině. Vážená paní nevěsto, vážený pane ženichu, dovolte mi, abych vás na začátku i se svědky přivítal v naší obřadní síni. Po zralé úvaze jste se rozhodli spojit své životy. Váš krásný vztah vás přivedl až sem, abyste před svědky potvrdili, že hodláte dalším životem kráčet společně bok po boku. Dnes slučujete své zájmy, své touhy, ale také své povinnosti a svěřujete si navzájem největší bohatství, své životní štěstí. Jako životní partneři nebudete ve svém manželství nadřazen nebo podřízen jeden druhému a své problémy se budete snažit vyřešit vždy společnou dohodou. Važte si jeden druhého a přistupujte k sobě s úctou, jak to pravé manželství vyžaduje. K pravému štěstí vás dovede jen čestné jednání a nesmí chybět ani umění odpouštět. Je dobře, že jste opět nalezli jeden druhého, že jste se rozhodli podílet se spolu v životě o vše. O radosti a starosti, o dobré i zlé. Proto také základ vašeho štěstí bude ve společné důvěře a ve snaze učinit jeden druhého spokojným. Láska, důvěra a vzájemná úcta jsou zároveň nejpevnějším základem šťastného manželství, ze kterého čerpáte sílu do dalších dnů a složitých životních situací. Vážení snoubenci, přeji vám, aby se ve vašem manželství naplnila všechna očekávání, která dnes chováte ve svých srdcích, aby se ve vašem životě splnilo vše, co od něj očekáváte. V tuto chvíli vám pomáhám otevřít krásnou čistou knihu vašeho společného manželského života. Její listy jsou dosud prázdné. Přeji vám, aby v této knize byla vepsána jen pohoda, radost a rodinné štěstí. Prosím přítomné, aby povstali. Táži se vás, pane Jane Kratejle, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomnou paní Monikou Kratejlovou. Ano. Já vám děkuji. A nyní se táži vás, paní Moniko Kratejlová, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomným panem Janem Kratejlem. Ano. Takže já také děkuji. A protože jste splnili všechny podmínky, které vyžaduje právní řád České republiky pro vznik manželství, prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené. A nyní bych vás požádal o vyměnění snubních prstínků a první manželský polibek. Tak tady na tom řádku celý jméno. Tak to bude.
Mělo to být, no, ale na to odvyklo, takže nemoc víte, co v rodině je, takže takhle. No. Ale děkujeme, No, to ještě tak nějak. Tak. Potom.